Vítejte v Olomouci, už po šesté vás zdravíme z hanácké metropole, protože i letos jsem zavítal běžecký seriál Česká pojišťovna Rantur. A co dnes uvidíte? Zjistíte, jak se správně připravit na závod v horku. Uvidíte chlapíka, který zdolal už 53 závodů Rantur, i kluka, který projel cílem s nohama v sádře. Letošní Rantur sezóna se dostala do své poloviny. Závod na Hané, který byl už dlouho dopředu beznadějně vyprodán, je letos čtvrtým v pořadí a stejný počet jich zbývá do konce. V Olomouci jsme letos již po šesté a znovu jsme zvolili smetanovy sady. Je to tady krásné, všude samý kytky, pávy, je to tady rozkvětlý, krásná příroda. Závod je už vyprodaný, z toho máme velikou radost a na dětských závodech očekáváme přes 500 dětí. Na nejmenší závodníky čekaly závody na 500 a 1000 metrů s pořádně dlouhými rovinkami ve smetanových sadech. A i když všechny děti vypadaly na závodech spokojeně, pro jistotu jsme se jich zeptali, co se jim líbí na Rantur nejvíc. Medaile, já jsem běhala. Tam v sadu je takový tup a tam to je jako takové půlesky, tak to se mi tam ještě líbí. Velkým borcem v rámci dětských závodů byl malý Míša, který dokončil závod i se sádrou na obou nohách, protože se zotavuje z přetržených achilovek. Ani tomu ale nezabránilo si den na Rantur užít. Je to super akce, super všechno sponzoři, super, fakt se nám to moc líbí. Stejně jako v dalších městech, ani v Olomouci by se nemohly závody konat bez pomoci statutárního města Olomouc a Olomouckého kraje. Proč Olomouc Rantur podporuje už šestým rokem? Tak jednoznačně masovost tady této akce, protože mohli jsme vidět, že opravdu ti nejmenší, kteří stěží chodí, už začínají běhat tyto závody, takže jednoznačně masovost. Olomoucký kraj podporuje všechny sportovní aktivity, které jsou, a i dnešní akce je finančně podpořena Olomouckým krajem. Léto je v plném proudu a kvůli vysokým teplotám startují závody Rantur o něco později. Ten první Novaran 5 startuje už v 16 hodin, což je právě teď tak vzhůru na start. Hlavně v letních měsících je nutné pořádně dbát na pitný režim a nejen o to se na závodech Rantur stará jeden z dlouholetých partnerů, pramenitá voda Rajec. V prvom rade na trati má připravené občerstvenie a potom takisto se můžu zastavit u nás v stane po závode a môžu si zaviazať nejaký záväzok na našu tabulu záväzkov, dostanú potom od nás také farebné tkaničky s ptáčkom šňurkáčkom a takisto pitný režim. Kromě pitného režimu jsou navíc na místě vždy hasiči s pořádnou sprchou a kvalifikovaný zdravotnický personál. Ti doporučují nejen zavodňovat, ale hlavně dopřát tělu potřebné minerály. Doplňovat tekutiny, ale minimálně, kde je obsažený nějaký sodík. Jo, je to z toho důvodu, že vlastně lidi si hodně potí, a s tím se vyplavuje velké množství soli a není to úplně OK. V hloubi startovního pole více než 700 běžců se ukrývala zajímavá jména. Nechyběla moderátorka televize Nova Míša Šmídová, která po nedávné svatbě používá příjmení Indráková a která na závod vyrazila i s očekávaným potomkem a manželem. A velkým borcem je i pan Jiří Rulc, který jako jediný dosud nevynechal žádný závod Rantur a na kontě má tak neuvěřitelných 53 startů. Začal jsem v roce 2011, to byl ten nultý závod v Plzni. Běhá se mnou po všech závodech i moje paní Jana. A jinak dneska jsem na 53. závodu a jsem hrdý na to, že vlastně ani na jednom jsem nechyběl. A ještě mám prostě takovou výzvu, že letos mi bylo 57, takže bych chtěl absolvovat všech 57 bez jediné přestávky. Nejrychleji se letos s olomouckou tratí vypořádal Vojta Podjukl, který protěl cílovou pásku v čase 16 minut 51 vteřin. Mezi ženami už tradičně královala Petra Vašinová, která znovu nedala soupeřkám šanci a dokázala, že ženské závody na pětku neznají letos na Rantur jinou vítězku. Na 10-kilometrovou trať vyrazilo téměř 600 závodníků. Nechyběla tuzemská běžecká špička pronásledovaná davem hobíků. Tak se pojďme podívat, jak se letos v Olomouci běželo. Při startech na 5 a hlavně 10-kilometrové trati je potřeba nepodcenit pořádné rozcvičení a protažení.
Přímo na místě se o něj stará jeden z vodičů a trenér Jirka Gruntora. To tělo je přece jenom v tom teple takové jakože pružnější, ale je dobré třeba před tím 5-kilometrovým závodem, který bývá hodně rychlý, tak si dát pár rychlých rovinek, rozcvičit se pomalu, aby je potom přece jenom ty svaly se stihly zahřát, prohřát a byly v tom závodě pružné. Na desítku bych určitě přidal to rozcvičení spíš hodně brzo dopředu, třeba dejme tomu nějakých 20 minut, dát si nějaké další rovinky a potom opravdu vyzkoušet si závodní tempo těsně před tím, než se půjde na start, protože rozcvičovat se třeba opravdu jenom 45 minut před tím samotným závodem nemá cenu. Cíle závodu nechyběla známá jména. Mezi muži dominoval stejně jako na minulém závodě v Ústí nad Labem slovenský běžec a budoucí lékař Peter Ďurec. Mezi ženami zvítězila podle očekávání místní rodačka a jedna z nejlepších českých vytrvalostních běžkyň Petra Kamínková. Z Olomouce je to pro dnešek už všechno. Pokud se vám běhání na Rantur zalíbilo, máte další možnost 18. srpna v Liberci na nádherné přírodní trati. A tady je pár důvodů, proč byste tam neměli chybět. Liberec určitě patří mezi krásná města. Je tam vedle závodní tratě úžasná zoologická zahrada, takže si myslím, že když přijdou maminky, tatínkové a s dětskama, takže mají na ten den úžasný prostě program. Protože si myslím, že tam je příjemná atmosféra, skvělá trať, sice trošku náročnější, ale myslím si, že to zvládne každý. Je tam krásná trasa, je to výzva, běží se tam do velkého kopce a krásně se tam běží lesem a když to někdo zvládne, tak může ještě u běhu třeba sbírat houby. Tak na viděnou příště, protože Rantur má smysl běžet.